My jsme zdědili vůbec pozici státu, který nejhůř čerpá peníze z Evropy. My jsme vůbec nepochopili, že ta Evropa od roku 2004 do 2020 nám nabízí 1580 miliard korun. Jo? A my jsme to vůbec nezvládli. My dneska máme na 90 miliard projektů EIA schválenou, ale není jisté, jestli v rámci novely, jestli nám to Brusel uzná, neřekne nám, tak kluci znovu.